Jedeme, můžu stlesknout. A já to bez materií, Štefane, dvě tlesknutí. Tak ahoj, víte, jo, to je tvoje video. Ano, je to ještě pořád moje video. Je to je tvoje video, sorry, já myslím, že to má. Čau, já jsem Jirka, vítám vás u dalšího videa, u dalšího Box of Čau, Life. Já jsem Čeněk. Dneska jsem tady společně s Erikem. Který asi dost často lidi pletou s Čeňkem. Ano, dobrý den. Ale je to Erik z Veral Brothers, kdo by náhodou neznal. Legenda českého YouTube. Zaprášená. Protože hodně lidí z vás psalo, pozvi si Erika, ten je ze všech nejlíp. Psal to jenom do komentářů, tak to bylo. To ještě, že jsi přišel Čeněk dneska. Kámen, nůžky, papír. Teď! To se ti dostávají, to je double, jak se říká. Říká se mu double. A chceš začínat nebo chceš jít druhej? Ty jo, tak to je docela teďka otázka, veď? Hele, chci jít druhej. Dobře, tak protože já začínám. Takticky to vezmem. A ty to vidíš? Jo, tady to vidím, tak mám, vidím to. Ježiši, no tak to bylo. Nepodváděj tady jako. To... Nemám podvádět, ne, mám teda fakt hrát fér, jo? Dobře. Tak. Tak. Tak začneš povídat? Mám tady cheeseburger. Cheeseburger? Bylo dvě mrknutí rychlý, koukám, no. Pak zjistíme, co to znamená. Ticho. A v něm je kousanec. Je kousek už ukouslej, že to někdo jako nakousl. Je, a je v něm zapíchlá tušková baterka. Cheeseburger, kousanec a v něm zapíchlá tušková baterka. Je to tak. Sakra, že já jsem si nenasledoval tvoji strategii, jestli poprvé lžeš nebo děláš pravdu. Musím zanalyzovat, jestli to je pravda nebo lež. Teď si myslím, že lžeš. Myslíš si, že jo? Jo, myslím si, že ten tikanec v oku byl jakoby lež. 1-0 pro Erika. Ty vole! Dobře! Tak já jsem čekal, že tam je něco lepšího než cheeseburger na kousnutej. Štefan to dneska trošku odflák, vej? Tohle je dobrý, kámo, tohle je dobrý náhodou. Ježiš, to je těžký. Ježiš, krabici mám hodit kam? Krabici můžu dát pod to, nebo jí hodit na zem, jak chceš, je to na tobě. Jak to mám říct? Je to taková jakoby koule, ale je z takového alobalu, nevím, jak se to jmenuje, dělají se z toho... Celofán? Nevím, jestli je to celofán, ale je to prostě takový... Asi jo, celofán, takový ten obal, jak jdou to dáváš jídlo, je tady taková koule a z druhé strany je na ní nalepená mince stříbrná a polovina té celé koule je omotaná v izolepě. Co to sakra? Celofánová koule. Celofánová koule s mincí omotaná v izole. Proč by byla ta mince stříbrná? Jak bys poznal, že je stříbrná? Asi poznal stříbrnou barvu, ne? Jako myslíš jako barevně, že je stříbrná? Prostě šedá stříbrná, co já vím, co to je. Ne, podle mě to je stejný příklad jako u toho Hause, že lžeš, kámo. To nejde, to protože... To popisuješ moc detailně. To nejde, protože to tady šustí, on mi dá něco, že se šustí, ty dostaneš vám hamburger, vole. To už jsem nemohl, protože já jsem nevěděl, co mám říct. Jak kámo, to šustí, já jsem nevěděl, co šustí podobně. Tam je Pepis. Tam je Pepis na mě na kopce. Ty kráso. Ty jsi to, já jsem si vůbec nešel, jsem říkal, to nějak, nějaká bankovka s králem, ty vole. Víš to, že jak neumím lhát? Lali, to máš potvrzení. Vůbec mi to nejde. Neuvěřitelně. Poprvé v životě jsem teďka zalhal. Takže ty pranky jsou všechny real? Samozřejmě. Poprvé v životě jsem teďka zalhal. Kámo, tohle je trošku smutná věc. Je tam kytka červená, ale je to jako udělaná jako hvězda. A z toho je... Takhle ti to řeknu. Prostě je to věc, která se dává jako na hrob třeba, když nemáš moc peněz. Jako co se dává na hrob, když nemáš peníze? Tak tam dáš prostě jednu kytičku a svíčku. Ale ta svíčka je elektrická. Aby jsi tam nemusel chodit opakovaně a nemusel vyměňovat. A celý je to v takové hvězdě. To je celé jako crazy. Předtím jsi mi říkal pravdu? Jo, předtím jsi říkal pravdu. Já si myslím, že ty jsi pravdomluvný kluk. Já si myslím, že je to pravda. Co si myslíš, jo? Je to pravda. Jo, baby! Nekoukej se. Já se budu koukat na tebe, na tvůj výraz. Ty mě to můžeš dělat tak, že vlastně vemeš tu krabici a to víko zvedneš, vemeš to a položíš to na to víko. Nemusíš mě radit, já vím prostě, jak mám tuhle hru hrát, jo? Klíniček, Jirko. Jo, jo. Mám tady. Pojď. Talířek. Na talířku mám plišáka. Nebudu popisovat jakýho.
pro jistotu. Jasně. A ten plyšák má zabodnutou průpisku v hlavě. Tyka, to docela na Štefana se říká. Ten plyšák je nějaký zvíře? Nebo je to nějaká... Je to zvíře, ano. Zvíře. Je to známý zvíře. Jako medvídek nebo něco? Je to známý ze hry. Určitě jsi to hrál. Je to žlutý zvíře, známý ze hry. Jo, jako... Musím ti odpovídat třeba na tvoje otázky. Jako, můžeš, ale ta Pikachu je to teda. Je to Pikachu, ano. Ano, věřím ti to. Je to pravda. Ty krásu! Jo, nazdar, Rošku! Co si děláš? Nazdar! Teďka jsem to využil, toho talířku. Teď jsem ho využil. Pojď mi. Kolik to je? 2-2. Mám tady komiks. A v něm jsou připíchnutý 3 moje odznáčky. Tohle si myslím, že je lež na druhou, protože Jirka si myslí, že já si myslím, že tady ty komiksy a odznáčky jsou úplně jednoduchý sehnat, že Štefan to tam napíchal prostě a že mu tohle uvěřím, protože v podstatě řeknu, hele, my jsme v Zetku, tady máš komiksy a odznáčky. No, určitě, kámo, tady máš zkušenýho kuka. Takže tím pádem je to lež. Super, protože... Je to lež! Nazdar, Hošku! Já prostě neumím lhát. Tohle bylo. Já prostě neumím lhát. Tohle bylo jednoduchý. Takže Erik, 3-2. Ne, v pořádku. 3-2 už mě drtí tady. Pojďme na to. Šesté kolo. Víko od krabice, které... Klidně si to víko polož na tu krabice a vyndej tu věc a polož na to víko. Dobrý nápad. Abys nemusel furt odhazovat tu krabici. Dobrý nápad. A minulý kolo, neříkej mi, jak to máme rád. Dobrý nápad. Dobrý nápad. Mám tady hrušku. Hruška má na sobě 4 pingpongové míčky. Nevím, jak to tam je daný, ale jsou tam. Jo, tak já ti něco řeknu, kamaráde. Nebudu to zdržovat, ale lžeš. Já ti říkám, že neumím lhát. Vidíš to? Ty poznáš, ty moji lež poznáš, že neumím. Největší chyba byla to, že jsi řekl, že nevím, jak je to tam daný, ale prostě je to tam. Nechci to řešit. Ale já jsem právě, tohle bych hrál na druhou taky, kdyby to byla pravda. Ale vůbec, Eriku. Tyhle, končím kariéru. 3-3. Takže, prosím tě. Pojď mi. Mám tady docela zajímavou. Mám tady docela zajímavou věc. Je tady polštář. Polštář. Tam byl určitě velký, víte, takový ten do postele, do ložnice. Že ti vlezl na ten stoleček, že? To není, a je tam u toho plyšák. A počkej, jak je tam polštář velký, nebo co? Prostě polštář, co by se vlezl do té krabice. Takže polštářek takový malý. Jo, to se vlezl do té krabice. Co se vlezl do té krabice? A plyšák je u něho? Ten je na tom polštáři přidělaný. Jak? Přišitej. Jako teď logicky bych měl říct, že lžeš, protože se do toho úplně zamotal. Ale já si myslím, že ty jsi takový vykutálený na mě od začátku. A ten plyšáček je prase. A je slupatý. Pravda, pravda. Nazdar. Poznám, kámo. Poznám, kámo. Tak po 4-3. Nesleduj moji reakci, jo, prosím tě. Takže mám tady... vaničku. Mm-hmm. Takovou růžovou. V ní je... V ní je dítě a baňka. Jaká baňka? To je na Vánoce, jak jsou baňky, ne tak baňka. To je všechno, jo, Erik. No, tak jako co by tam dělo být? Takže já už si píšu asi bot, ne? Tohle je lež, kámo. Kámo, sorry. Cože? Já je sladu. Nazdar, ty nejsi moc dobrý rozpoznávač. Malá vanička, tak já myslím si představoval, že to je větší něco. A já říkám, běžíš jak Eriku promá, kdo by měl malou vaničku, by se vzal do krabice. Dobře, ano. Do toho otevřít. Otevři krabici. Nezapomeň položit věc na krabici. Ano, správně. Takže, kamaráde, máme tady 2 kuřecí nohy a k tomu je tam pár žiletek. 2 kuřecí nohy, jako myslíš, že mají maso? Podle mě je to nějaká pochutina pro zvíře. Počkej, jak pochutina pro nějaký zvíře? Nějaký, prostě, že to dáš psovi. 2 kuřecí nohy. No, takový ty kuřecí nohy, jak jsou ty. Takže co tam ještě, jenom mi to řekni. 2 kuřecí nohy a k tomu jsou tady holicí strojky.
Žiletky. Takový ty holicí žiletky. Takový ty holicí žiletky. Takový ty holicí žiletky. A co tam dělají ty žiletky? Kde jsou? Nebo? No, ty jsou tam tak trošku poházený, jako, tak jako mikádo. A to je na talířku všechno? Ano, všechno je to na talířku. Teďka musím říct, že poprvé jsem zmatený. Protože jak by se vymyslel kuřecí nohy prostě? Jaká asociace v hlavě by ti vymyslela z čista jasna kuřecí nohu? To prostě nejde. Je to pravda. Jaká asociace? Možná taková, že... Tam jsou! Ty jsi takový dobrý, to není možný. Dobrý, kam. Ty mě tak sereš. Já bych mohl dělat nějakýho soudce, ty vole. To není možný. Nazdar. To není možný, to já to prostě neumím, tohle jo, vůbec. Jo, nemůžete. To jsi, já jsem si vymyslel show, kterou prostě neumím, jako rád, jo. Poslední předmět. Už mám jistou prohru, jako se ségrou. Ale uvidíme, jestli to bude debakl, nebo jestli alespoň trošku. To je co? Ale dobře. Zastavíme si písničku. Ano. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Dobrý. Je tady florbalový míček. Mm-hmm. To je naprosto v pořádku. A teď jde o to, co ještě? Štefan ví, že hraju florbal? Že tady jde florbalový míček? Ano, ví. Jo? Dobře. Je florbalový míček a je jakoby na takové, jakoby je na takové lžíci. Na nabíračce nebo nech na lžíci? Nabíračka to není úplně. Vypadá to spíš jakoby třeba jakoby do boty, anebo s, jakoby... Mm-hmm. A nebo prostě s tím, jako můžeš házet s tím míčkem, jako když chceš, jakoby. Jo, je prostě florbalový míček a taková šíce, no. A je tam teda jako i zalepa ještě, no, jakoby jo, zalepena. Jasně, to chápu. Tak teď řeknu, kvůli tomu florbalovým míčkem jsem chtěl říct, že to je lež. Pak si ale začal nesmyslně komplikovaně popisovat nějakou žíci. Takže bych řekl, že to je pravda. Pak si ale dodal izolepu, takže bych zase řekl lež. A tudíž si myslím, že to bude lež. Je to lež. Ty nazdar, baby! To není možný! Nazdar, baby! Nazdar, baby! Já jsem věděl, že zmínění florbalu se Štefanem mě pomůže. Protože si budeš myslet, že jsem to vymyslel, že jo? No. Nazdar! Já nemám rekord náhodou, kolik nějaká kačka? Taky 7-3. 7-3, tak my bychom si s kačkou měli dát nějaký battle, si myslím. To asi jo. Vyzývám. Vyzýváš se, jak jdu na souboj? Vyzývám to na souboj. To by mohlo být dobrý video, to by bylo dobrý video. Hele, dostal jsi mě. Hele, dobrý. Ty krása. Díky za hru. Ty krása, dobrý. Když se potrénuj trošku, až mě pozveš zase na nějakou takovou. Co, já jsem úplně v šoku. Fakt umíš lhát. A ty jsi mluvil pravdu. Lidi já jsem pravdu. Mluvil pravdu. Ty jsi to nepochopil, ty neumíš poznat pravdu, to je rozdíl. Já jsem nelhal, takže ty v podstatě žiješ ve lži, protože už nevíš, co je pravda. A tímto krásným pravidlem bych tu naši show ukončil. Děkuji ti, že jsi tady dneska byl ještě jednou. Děkuji, že se to bude jmenovat tohle video Hezká hra s Erikem, moc jsme si to užili. Určitě ano, to nebude žádný clickbait. Ano, odkaz na Erikův kanál máte v popisku videa a můžete se tam mrknout. Stejně jako naše Instagramy, budeme moc rádi za follow, odběr, like a budeme se na vás těšit nějaký dalšího videa. Mějte se hezky. Čau. Čau. Čau.